Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu našeho podcastu Na facku. Dneska tady mám Lukáše Trňana, což je z pyramidy do 90 kilo, ale tady je prázdné místo. Co se stalo? No co by se stalo? Hele, měl jsem Nikitinskýho na začátku, ten se mi posral, hlavně že fighter, že jo, doufám, že to sleduješ, ty blbečku. Den předtím se posral. A pak je tady Ivačenko, ten rusák tlustej, ta vepřová hlava nebo železná, nebo jak se mu říká. Nic, jako si myslel, že asi dvě tuny schodí, ale asi zjistil, že za měsíc nemá šanci, takže jsem tady sám. Jako jistě někoho máte, já nevím, s kým půjdu. Jistě někoho máte, nemáte. Ale nevím. Máš možnost někoho vyzvat, ale máme pro tebe takový, jako, takový menší překvapení. Ty jsi z Varu, že jo? No, jasně. No, a k nám se dostala jedna věc, že tvůj bývalý sparring partner ti tam nějak chodil za ženskou, nebo co? Máte no, chodil, neskory, no, spolu? Máme neskory, no, jasně. Kam no, jako tak říš? On je tady. To nemyslíš vážně, je to píča. To by se tam mohli dát proti sobě. No, tam vzadu. No, ani nechodí. Puste ho! Si vole, děláte prdele, ty vole. Tak Petr přichází. Vole, fakt tady, co tady děláš, ty kundo, ty vole. Tyhle píčo, vole, zase ti skáčou. Ty píčo, to si já, to doma je ze mě srandu, ne? Co tady ty vole jeho tak, ty máš ještě tu druhou sem líst, ano, to si píš. Jaký ano, to si píš, ty vole, ty vypadni odsaď úplně. Ty vole, vypadni odsaď, nebo tady dostaneš na tom stole, no, ty to víš, jo. Dobrý. Čo ti ty hormony skáčou nějak moc? Já ti vyskočím hodně rychle. No, to víš, jo, prostě tě ty skáky jenom do výšky, debile. To se nechle, to se nechle do autu. No, já jsem pozvete, ty vole, co to má být, tohleto, ty vole, do píči. Ty vole, nevím, jako co, ty vole. Ježiš, ty vole, přestaň. Přestaň, ty vole, přestaň, ty vole. Jí, seru na to, vole, já tady nebudu s čurákem, nebudu tady s ním čurákem, no, běž, mazli, běž, střílí tě to moc, vypadni. Dávej ti jako jinýho, ne tady ti tragédii, ty vole. No, to víš, jo, prosím jednoho, tě, sever se vypadni. Oh, fuj. Čekaj, zkontrolujem kamery, jestli všechno jede. Asi dobrý. Čo Petře, co se to teďka stalo právě? Nic, stala se úplně strašně jednoduchá věc, tam se jedná o to, že vlastně Lukáš se táhá prostě s jednou holčinou, už to rád by na ten vztah, ale tam se jedná o to, že prostě ta holčina se zalíbila i mně. Takže víceméně jsme se začali vypisovat a vlastně to vypadá tak, že já bych se s ní mohl mít líp. Akorát on to nedokáže překousnout, tak kvůli tomu máme tady tu neschodu. Jsem teďka docela úplně v šoku, nechápal jsem, co se děje, nechápal jsem, proč by měl být takový wow efekt, že pozveme bývalýho sparring partnera, teďka jsem to pochopil. Takže nastupuješ proti němu do 90 kg na facku. Ano, přesně tak. Jsi na to ready? Jsem na to ready, urvu mu hlavu, jako tam jde o to, že my jsme spolu trénovali, on ví, do čeho jde, já vím to samý, ale s tím, že teď máme ještě nějaký ty 3-4 týdny, to se připravím úplně jinak, takže tam nebude čekat nic z toho, co doteďka bylo. Mm-hmm. Tak já bych tě chtěl, aby ses nějak představil našim fanouškům, co ty děláš nebo čemu se vlastně věnuješ, protože jsi nová tvář naše teďka. Já vás zdravím, jmenuji se Petr Vlach, pocházím z Ostrova u Karlových Varů, pracuji ve U2 Working vlastně v Ostrově, což se jedná o dřevo vlastně, který se zpracovává a něco o sobě, respektive talentovaný kluk, který zkouší sporty, baví ho jakákoliv šílenost a právě když jsem dostal tady tu možnost, že vlastně dostat se sem a vyříkat si to s ním tady, tak jsem hnedka potom šel. No ok, teda takhle, já tady k tobě nemám ani žádný napsaný otázky, protože jsem tady to úplně nějak nečekal. Takže si myslím, že... Ty jsi sám, vole, co to čeká. Ty píčo, pojď si pro toho facáka, pojď si pro něj. Hele, já ti řeknu úplně jediný, kamaráde. Ty skončí tato gala večer. No to víš jo, prosím tě, kdo se má těch svých faciček bát, ty kundičko, ty vole. No to víš jo, prosím tě, prober se. Zvězdí už. Tak já myslím, že pravý čas na toto tady zakončit. Jestli chcete vidět, jak tady to dopadne, tak přijďte 22. do Otu Univerzum, lístky můžete koupit na Ticketportal a Ticketmaster. Já se s vámi loučím, děkuju moc Hot Peppers za ty krásné prostory a děkuju Security Zako za to, že mi tady hlídají záda. Mějte se krásně a vidíme se.